Tak pozitivně, vyhráli jsme v Pardubicích, velice těžký zápas to byl. Pardubice vlastně hráli o přímý postup do čtvrtfinále, bylo tady hodně lidí, hnali je, takže jsme rádi, že jsme to dneska tady zvládli. To důležité bylo, že jsme tu přeslovku využili, tam jsme tu 5-3 sehráli dobře. Tam vlastně Kunter strefil tyčku, myslím, a Miloš Roman to tam dorazil do prázdné branky, takže to nám určitě pomohlo, že jsme dali ten první gól a hlavně jsme vlastně po dlouhé době skórovali, protože ty předešlé zápasy jsme nedali góly. Tak věnovali jsme se tomu hodně na tréninku, snažili jsme se na tréninku všechno dávat do brány a mít tam clony a jít do brány a vlastně oba dva ty naše góly vlastně padly buď po dorážce nebo po sloně před bránou, takže to, co jsme trénovali, jsme tam dneska do toho zápasu přenesli a vyšlo to. Tak můj gól, dostal jsem to nahoru a ten puk trošku skákal a já jsem se jenom snažil dostat na branku a tam byla před brankou byla skrumáš a jako ani nevím teda, jak to tam padlo, to se ještě musím pak podívat, ale kluci říkali, že to šlo nějak nahoru a že předtím těsně uhli a že to šlo od břemna do branky, takže super gól. Tak super, dali jsme, myslím, 3 góly nebo kolik, takže paráda, takže to nám hodně pomohlo, Káca byl skvělý, takže to nám pomohlo, ale na druhou stranu furt tam byly nějaké chyby v obraně, takže z toho si musíme vzít po naučení a připravit se na další zápas, protože i Boleslav hraje vlastně o dobré umístění do předkola, takže to nám taky nenájde zadarmo, takže to bude další těžký zápas. Tak my už musíme soustředit na play-off, že to nefunguje tak, že teď budeme něco hrát a pak lusknutím prstů se to najednou všechno změní a budeme hrát to, co potřebujeme. Prostě teď už ty zápasy, to je pro nás je to příprava na play-off, my už musíme hrát ten play-off hokej, aby jsme si ty situace a ten hokej zažili a byli na to dobře připraveni.